Ladislav Šmíd, naprosto střežení hráč celého Liberce. Dokázal to hrozně moc na scéně NHL. Je to základní člen liberecký sestavy. On je hrozně poctivý dříč na tréninku a v zápasech. No a tady je Ladislav Šmíd, opět nejvytíženější hráč zápasu. Je zase zpátky na ledě, má svůj vlastní rytmus ve střídání. 28 minut a 12 sekund přesně, ten průměrný ice time Ladislava Šmída. A tady je pak to následné řešení situace od Ladislava Šmída. Šmíd ukazuje, že to bylo stečí, teď hodně vehementně Šmíd diskutuje s rozhodčím. Ladislav Šmíd. Tak a to udržel Bruslin na modré čáře, stále Šmíd se sám dostal do ofenzivy. Tak se ještě jednou pojďme podívat, odkud dokázal zavést kotouč Ladislav Šmíd, bezmála 600 zápasový borec z NHL. Klíčový hráč Liberce a samozřejmě po příchodu Ládi Šmída do Liberce se zvedla obrana. Ale byl tvrdý hit. Ladislav Šmíd tam nechal vyrůst strom. Tvrdý a důrazný ve svý třetině, ve oslabení. Martin Ružička, výborně Šmíd. Tady je ještě jednou ten obětavý zákrok Ladislava Šmída. Kovařčík si popotáhl kotoučele, vynikající práce Ladislava Šmída. Nedorozumění a je to Müller, který nakonec nezakončil. Pokračuje se ve hře, Lukáš zůstal ležet na ledu a prošel Liberec, vítězí 4-3. Ladislav Šmíd rozhoduje o tom extra bodu pro Bílé tygry.